Nazdar lidi, je tu nové video na tomto kanále a tohle video bude zase trošku z jiného formátu, protože na Instagramu jsem se vás zeptala, co si o nás myslíte. Buď to konkrétně o mě, co si myslíte, nebo o Zuzce. Já jsem se ještě na to schválně nekoukala a dneska vám teda odpovím, jestli je to pravda nebo ne a uvidíme vlastně, jak to dopadne, takže vaše domněnky o nás. No nic, nebudu to zdržovat a jdeme na to. Tak když jsem si to tady otevřela, tak jsem tam vám zase dala tu kolonku otázky a koukám, že jste toho napsali fakt celkem hodně, což jsem teda ráda, děkuji za vaši aktivitu a začneme teda úplně od začátku. Myslím si, že Zuzka je velká modelka. No, ono to možná tak vypadá, protože já se snažím hodně ty fotky udělat co nejvíc perfektní, možná by to tak nemělo být, ale já jsem hrozný perfekcionista. Ale než se ta pořádná hezká fotka upraví, co je na našem Instagramu, tak to docela zabere i hodně času, protože Zuzka většině nemá uši nebo má divný výraz a já prostě chci, aby ta fotka se mi fakt líbila a prostě přesto vlak nejede, aby nebyla v podstatě perfektní, jo? Ale někdy se mi taky líbí, když kouká třeba jen tak někam jinam, ale jde přesně o fotku. Takže myslím si, že Zuzka jakoby je modelka, ale ne úplně vždycky. Potom se u vás hrozně často objevovaly takový ty věci, že myslím si, že Zuzka je moc šikovná. Myslím si, že Zuzka je hodně chytrá a bystrá. Myslím si, že jste dokonalé. Myslím si, že jste moc milé. Myslím si, že Zuzu vždy poslechne. Myslím, že fotíš jako profí. Já jsem původně nechtěla, abyste nám to psali, samozřejmě děkujeme za tolik krásných věcí, moc si toho vážíme. Já tohle ale nemůžu úplně posoudit, to musíte posoudit vy, jaký vám připadáme. Že moc děkujeme za všechny tyhle ty chvály, ale to já nedokážu posoudit a úplně jsem nechtěla, abyste to psali, ale jinak moc děkujeme. Zvedli jste mi ego někam tamhle nahoru, ale teda chtěla jsem, abyste psali takový ty různý věci, ale jinak všem za tohle moc děkujeme a vážíme si toho, máme vás rádi. Myslím si, že tě baví stříhat videa. To je pravda, videa mě strašně moc baví stříhat, už se nemůžu dočkat, až zase budu stříhat tohle video a celkově tvorba kolem YouTube mě hrozně moc baví. Myslím, že tady i bylo, že myslím si, že tě baví natáčet na YouTube. Ano, strašně mě to baví, je to úplně super a doufám, že ještě budeme natáčet dlouho. Hej, Zuzko, kam jsi zdrhla? Myslím si, že Zuzku trénink triků moc baví. Tak většinou by měl bavit a i baví, ale někdy to samozřejmě taky přeženu, což není dobře. Vždycky trénujete většinou jenom chvíli, aby pejska furt trénink bavil. Takže já doufám, že Zuzku většinou to baví, ale vypadá tak, ale samozřejmě někdy to taky přeženu, což není úplně dobře. Ale jo, myslím si, že jo. Myslím si, že nemáš ráda hluk. Ani ty, ani Zuzu. To je velká pravda, já hluk fakt nemám ráda, jako prostě ve škole mi to třeba hodně vadí a myslím si, že i Zuzce, protože většinou se bojí všelijakých tady zvuků, když něco hodně bouchne a takhle, takže na tomhle se Zuzkou shodneme a ano, nemáme rádi hluk. Myslím si, že jsi sportovně nadaná. To si nemyslím, že je úplně pravda, jako takhle, hraju badminton a myslím si, že ten mi celkem jde. Ale jinak žádný velký sportovec opravdu nejsem. Byla bych ráda, ale tohle si nemyslím, že je úplně pravda. Jakoby badminton mě celkem baví, ale úplně sportovně nadaná nějak nejsem. No, ty si chceš taky podívat, co tam píšou, jo? Tak přečteme další Zuzu. Myslím, že Zuzka je kříženec Korgiho a Labradora. No, není. Teda doufám, že není. Korgi fakt není. A je křížená teda s jezevčíkem a s nějakým ovčákem, takže ani s labradorem, ale možná něco tam bude. Ale spíš to teda vychází na nějakého ovčáka s jezevčíkem. Myslím si, že ti je více jak 12, možná takových 15. Ne, vážně vám nekecám se svým věkem, je mi opravdu 12. A což jakoby já to beru jako pochvalu, že hodně lidí mi píše, že se chovám vyspělej na svůj věk. Možná to je pravda, možná ne, já nevím. Ale ne, se svým věkem vám tak nekecám, je mi 12, prosím vás. Je mi fakt 12. Myslím si, že bez sebe nevydržíte ani den.
To není pravda, já bez Zuzky jakoby vydržím. Samozřejmě stýská se mi, chtěla bych s ní být, ale vydržím. Už jsem takhle byla i na táboře bez Zuzky, ale tenhle rok už zase jedu se Zuzkou. Teda i minule jsem byla se Zuzkou. Určitě bych s tou chtěla udělat video, takže se můžete i těšit na video z tábora. Takže my bez sebe vydržíme, já to jakoby zvládnu, jo. A myslím, že i Zuzka taky, ale potom se na sebe vždycky, že jo, těšíme, je to velká radost a hnedka to oslavíme nějakou hezkou dlouhou procházkou. Myslím, že Zuzka je hodně hravá. To si já myslím taky, to je pravda. Zuzka je fakt hodně hravá, má hrozně ráda všelijaký hračky, míčky, prostě všechno, s čím se nějak tak dá hrát. Prostě chytá ráda i listí, trávu, jako Zuzka je fakt hodně hravá, hračky fakt miluje. A jo, tohle je pravda. Myslím, že Zuzka nemá problém se psy. To je taky pravda, Zuzka nemá problém se psy, je úplně v pohodě. Ona je takový ten typ psa, co jakoby nějak nevyhledává hry, už někdo do toho fakt musí zatáhnout nějaký pejsek, aby si Zuzka hrála. Ale jinak nemá problém se psy, normálně se s nima jakoby baví, jako baví, jo. Nebo je spíš ignoruje a je úplně bezproblémová, za což jsem teda ráda. Myslím si, že nemáš ráda zmrzlinu. To není pravda, já mám ráda zmrzlinu, zmrzlina je super, ale jenom některý druhy, takže banana vanilkovou, různý sorbety, pistáce, čokoládovou, no, myslím, že to stejně nikoho nezajímá, ale ne, zmrzlinu fakt mám ráda. Myslím si, že ti Zuzka už někdy utekla. To je pravda, Zuzka už mi jednou utekla. Bylo to teda úplně na začátku, když jí asi byl nějak rok, dva, a to ještě hárala, no tak to byl jí asi rok, protože ještě hárala a za to vlastně nemohla, protože prostě nějak asi možná utíká před nějakým psem, ale vlastně hned ten den se jakoby našla, netrvalo to třeba jako dvě hodiny, jo, max možná hoďku nebo půl, jo, takže to fakt nebylo vůbec nic dlouhýho a bylo to v pohodě, ale jinak mi nikdy neuteklo. Myslím si, že nedokážeš být k někomu upřímná a že neumíš říct ne. To není pravda, já se snažím být docela upřímná, nebo hlavně já to mám ráda, když mi někdo jakoby nelže, že prostě mi to řekne upřímně, jako i když třeba já z toho nebudu mít zase tak velkou radost, ale normálně já dokážu říct ne, nejsem ten typ člověka, který by, i kdyby nechtěl, tak řekne jo, já tohle zrovna fakt já umím a taková nejsem. A jsem i ráda, když to tak někdo dělá mě, takže prosím vás, nelžete mi a říkejte mi, když tak ne. Myslím si, že se hodně dobře učíš. No, hodně dobře, tak dobře je za tři, takže čtyřky nemám, jo. Trojka se nikdy najde, dvojky jsou tak v pohodě a jedničky mám taky. Takže myslím, že se nějak extra výborně neučím, ale jenom nějaký předměty mi prostě jdou. Nejlíp jde čeština a tu mám i ráda. Myslím si, že Zuzka je fotogenická. To mi píše hodně lidí a já už si asi myslím, že to je pravda. Myslím si, že docela jako je Zuzka fotogenická, ale jak už jsem vám říkala ten příběh, že ne vždy vyjde všechno, že si někdo myslí, že to mám za 5 minut jednu fotku hotovou, nebo i klidně víc, tak fakt ne, trvá to docela dlouho a někdy je to hodně náročný. Ale jako jo, myslím si, že je fotogenická. Myslím si, že Zuzka má radši fenky jak psy. To asi úplně ne, Zuzka má možná radši psy, ale nevadí vůbec fenky, nemá s něma problém, tak jako když do nás sledujete na Instagramu, zde náš Instagram, sledujte nás na něm, děkujeme, jsme tam docela aktivní, takže se i dozvíte, že kdo třeba nevěděl o tomhle, že jste mi mohli napsat, co si o nás myslíte, tak přesně to uvidíte na Instagramu, takže určitě nás na něj sledujte. No a teda, myslím, že jako se to nějak nevadí, možná má i radši psy, takže my chodíme i s Emčou, se Zojou, s různýma i na sraz nějaký výlety s fenkama, takže Zuzka nemá vůbec problém a myslím si, že to má nějak tak ráda stejně, ale možná třeba i víc psy. Myslím si, že se v dospělosti nechceš věnovat psům. To si nemyslím, že je pravda. Určitě po můj zbytek života budu mít vždycky psa, budu ho chtít něco naučit, jenom nevidím fakt do budoucnosti, takže jako uvidím, jak to nějak tak všechno bude. A jako určitě se chci nějak věnovat psům, to neříkám, že ne. Akorát, že nevím, co bude za 2 roky, za 5 let nebo za 10, jo. To se všechno ještě vyvine, zatím jsem prostě ještě malá, takže mám ještě hodně času. Myslím, že Zuzka má ráda ovoce. Ano, má ráda ovoce, má ráda zeleninu, prostě ona je Zuzka popelnice, takže ona má ráda všechno a jo, ovoce má ráda, sežere všechno.
Myslím si, že Zuzu nemá ráda lenošení. O, já si myslím, že Zuzka má ráda lenošení, jestli jste si tady všimli, no tak asi určitě. Tak krásně nám to tady vydržela, no krásně nám tu drží a lenoší se, takže Zuzka má ráda lenošení. Myslím si, že má Zuzka takový ty dny, kdy se jí vůbec nechce cvičit a jít ven. To je velká pravda, Zuzka má ty dny prostě, kdy vůbec nechce jít ven, nechce cvičit, je úplně jako nechci, jo. Takže jo, to je fakt pravda, to má takovýhle dny. Myslím si, že Zuzka má radši pamlsky než hračky. Já si to nemyslím, já si myslím právě, že má radši hračky, ale co tak nad tím přemýšlím, tak jako nějaký způsob, že na hračku mi víc jakoby maká, má větší radost, jako baví to víc, ale jako když ukážu ten pamlsek, tak si ho vezme, to jako jo, a vevnitř mi teda možná jde víc na ty pamlsky, ale i vevnitř mi jde jakože na hračky, takže já vlastně nevím, no, to je takový zapeklité, no. Myslím si, že jste ještě nebyli se Zuzkou mimo ČR. To je pravda, se Zuzkou jsme ještě nebyli mimo Českou republiku, určitě bychom chtěli od prázdninách, doufám, že to nějak vyjde, ale oni se teďka už začali otevírat ty hranice, takže jinak doufám, že jste všichni zdraví, v pohodě a můžete mi napsat do komentářů, jestli už chodíte do školy. No, takže jakoby nebyli jsme a doufám, že pojedeme. Myslím, že teďka můžeme zakončit tady poslední vlastně domněnkou. Myslím si, že máš ráda borůvky a Zuzka taky. Nejsem žádný velký milovník borůvek, ale nevadí mi, s ním je, máme ráda i ve všem možném a jak jsem říkala, Zuzka žere všechno. Tak jo, já myslím, že tohle je konec videa, vzala jsem si sem Zuzku takhle, aby se s váma rozloučila. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě tady zanechejte like. Jinak chtěla jsem vám moc, chtěla jsem to říct na začátku, poděkovat za 1000 odběratelů. Tady na YouTube, děkuju vám moc, určitě se budu snažit víc natáčet videa, budu se snažit prostě natáčet koncept a doufám, že vás to bude bavit, děkuju moc všem, co tady jste, co nás podporujete, sdílíte, píšete nám hezký věci, je to úplně boží. A takže nám určitě dejte odběr, můžete tady toho čekat ještě hodně spoustu, doufám, že to víc rozjedeme a určitě nám zanechte tady nějaký komentář. Tak jo, mějte se moc hezky a zatím pac a pusu!